to počkej, tady tě zastavím a předem ti ještě přeju ode mě všechno nejlepší k narozeninám a tady máš ještě jeden dárek. No. Všechno nejlepší k narozeninám, Karolinko moje. Je ti už 18 let a já ti od srdce chci přát hodně lásky, hodně štěstí, hodně zdraví a hlavně, ať celý život se máš dobře a nikdy nemáš utrpení, smutek a slzy. To ti přeju k tvým 18. narozeninám a až mi odejde z mého knízečka, musí mi tady už budeš chybět. Ten čas tak rychle letí, že ani se člověk nenastal a už si dospěla. Miluji tě, mamka. A Karliku, dneska máš 18, tak veľa šťastia a lásky, aby ťa Boh posluchal a než na skoro odjezd domů, že to budeš na minimálně 10 rokov. Jasné? Takže milá Kájo, k tvým narozeninám, k 18. narozeninám ti přeju všechno nejlepší, hodně zdraví, hodně lásky, hodně úspěchů v životě a ať dosáhneš to, co chceš. Pamatuj si, že 18 jsou jenom jednou jedinkrát, tak se užij naplno. S láskou tvé ségra Pája. Tak, milý Karle, už se ti to blíží a budeš opět o rok starší, takže ti chci popřát všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví, přestaň srát Boba a zlobit, ať vám to co nejdýl vydrží a zůstaň taková, jaká seš. Takže Kájo, my ti přejeme všechno nejkrásnější. K narozeninám hodně štěstí, zdraví, Lásky, božího požehnání. peněz. Hodně peněz, protože to budeš potřebovat, jo. Máme tě moc rádi, už jsi narozeniny, už tě 18 let, jsi frérka, ale úplně ne jako, tak velká jako my, jo. To zase jako, máš ještě hodně daleko, holčičko. Ožer se na své narozeniny, hodně si to užít, tvoje narozeniny, jo. V sobotu to oslavíme, holčičko, moc pořádně, se ožereme, i já dokonce se ožeru. Aha, že opomením. A máme tě strašně moc rádi, buď taková, jaká jsi, pořád a vždycky, jo, holčičko. Ať vám to vydrží s Bobem a hezkýho Valentína i. Takže Kájo, všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, lásky, Bob tě zlobí, ty ho nech bejt. Ať máš tolik dětí, kolik je hvězd na obloze, jak se říká, ne? Víš jak? No, užij si svý 18. Všechno nejlepší k narozeninám. Popelářů. Tak tady to je pro tebe, k dnešním narozeninám. Přejeme ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky, peněz a hodně krabic. Tak, jsme ti koupili, ti to dovezem. Na zpátky, ale nevadí, no. Hlavně ať jsi zdravá, ať ti všechno vyjde tak, jak chceš, ať nám to vydrží co nejdýl a hlavně to zdraví. A užij si dneska tvůj den. Jo. Čus. Takže Kájo, já ti přeju všechno nejlepší k narozeninám, tady tvůj babochlap, a.k.a. prostě tvoje švagrová. No a prostě znova ti přeju všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, lásky. Mám tě moc ráda, jsi první, která mě dokáže pochopit, ví moje prostě věci, které ostatní neví a může se ti kdykoliv svěřit.